Tak Brítro, tady hříbě. Já jsem opět zavítal na to bohatý pole, kde jsem teďka hledal párkrát. Krásně to tu padalo. Ale včera už jsem najeli a začali sejít chuligáni. Bude tady kukuřice, jak jsem si myslel. Jako jestli někde uvidí takový řádky půl metru od sebe, tak to je právě kukuřice. Ale ještě to nestihli. Část pole tady furt zbývá. Ale bojím se, že přijedou dneska. A možná, že i hodně brzo. Takže já si tady třeba dám pár signálů a pak mě vykopnou. Nebo uvidíme, no. Třeba to nechají ještě až na další den, ale pochybuju. No to je jedno, prostě budu hledat a nějak to dopadne, no. Jdu si to rozbalit, fidlátka. Tak jen to si párkrát zamávám, tak se ozve takový šeredný signálek, tak do toho jenom tak rejpnu špičkou. A vidím tam nějaký asi knoflík, ne? Nebo co to je? Kulatý to je, tak to je krásný. Že hned padne takovýhle poklad. Těm knoflíkům těm se tady daří docela. Tady padá jeden za druhým, no. No ale tím se nebudeme zdržovat, za chvíli sem přijede traktor a přejede mě, takže musím rychle hledat. Ty vlastně, když jsem tady hledal naposled, tak mi nepadl dvouhalíř. To by se mohli ještě napravit, ne? Poslední šance. Kde to máme? A zní to trošku nadějně. Jo, bylo to tam. Dohledeme se. Hnedka koláčisko. Trošku úlek, že mám stříbro, ale to je samozřejmě nějaký hlínkovec. Co to bude? Desítečka, no krásný deseťák. Krásný 10 halířů z roku 62, no ale tak první mince potěší teda. A už tam slyším, jak někdo startuje traktor, takže musím si pospíšit. No, trochu mě ty traktoři znervózňují, co tady jezdí furt okolo. Už čekám, že na mě najedou. Co se dá dělat? No, chci hledat na polích, tak s tím musím počítat. S traktorama. Já jim tady nic ošklýho nedělám, já to všechno zahrabu, takže tak. Odpad seberu, ten jim ukážu a si to obhájím. No a stejně by se jim to nemuselo líbit, no, to plně chápu. Občas se totiž najdou takový hledači, který nezahrabávají, nechávají po sobě megajámy. A to by mi taky vadilo. Co je toto? Další knoflík, jo, no to je fakt. Tamhle bylo, doufám, že jenom divočák. Tohle je fakt těžce knoflíková lokalita. No, takovýhle škareďák, to nic moc. No, mi padaly docela odpádky, nějaký klasický indulóny. Ale tady byl nějaký povrchovec někde. Kde to bylo? On to zaplí. Jo, tady. Tak budu doufat, že to tentokrát nebude indulónka. On je to v té hroudě, jo. Co to je, hele? Mince. Voilà. Nějaká první republika, ne. Komunisták, safriš, tak dneska samý nový mince. To je dokonce rok 91, tak to si děláš srandu. Dnešně možná platí, ne? Krása, no, tak uvidíme, ještě něco napadá, nějaký ty starší kousky. Takže by se dneska podařil poměrně brzo tento zelený chlápek. Bude to dvouhalíř, ne? Nebo co? No jo, krasavec. 1902. To je fajn teda. Dlouháčko padlo záhy. Ale jinak docela teďka padaly nějaký odpady, no. Nevím, jsem vyváželi nějakou skládku, nebo co. Škoda, že to moje dobrý místečko je osetí, no. Co se dá dělat. Tak já zdrhám, co mi síly stačí, akorát přijel traktor. Stěží jsem zachránil zdravou kůži. Ne, samozřejmě to dramatizuju, traktoři přijeli, ale tak co, no. Tak jsem se zdekoval. Takže dvouhalíř bylo to poslední, co jsem našel a já se teďka přemístím na další místečko, který možná ještě nebude osetý a tam to dokončíme, no, co se dá dělat. No, tak jsem se krásně prošel a dorazil jsem tady k tomuhle brambořišti, kde jsem nedávno hledal, padnul mi tady ten svatý obrázek. Jsou tady vlastně nechaný takovýhle ty kusy neosetý, takže to tady ještě průbnu, no, ale už nemám teda moc času. Traktoři mi to opět zhatili, chuligáni, ale třeba tady ještě něco málo padne, no.
Mám tomu chvíli, jde se pípat. No to není možný. I na tomhle políčku mi padne jako první mince 10 hlínkovej. Signál teda hnedka po chviličce. A je tam, no. Tam to ročník 62, tohle to bude cohlak, tenhle ten je starší, to je ročník 53. To je pěkný, no, taky ty hlínkový mince jsou fajn. Uvidíme, co tady bude. Ale dobrý, po další vteřině signálek a mince. Malá, povrchová, pěťák. Jo, 5 halířů. To vypadá na krásný stav, já se ho snad očistím, dneska jsem ještě nic nečistil. Tak hele, to jde, ne? Krásný stav. Rok tam byl nějaký 32, myslím. Tam se taky nenachází úplně často, takže super. Jo, ono se něco zadaří určitě, dobrý to bude. Tu jak mince teda jedou, tak je další hlubší signál. A vykopu tady jednokrejcar. Takový nějaký docela čitelný, co tam bylo za rok 81. No, tady ho máme v celé své kráse. To zatím teda jízda. Přesun se snad vydařil. Ještě jim půjdu poděkovat těm traktorům. To, jestli to bude další mince, tak to nebude možný teda. Minule mi to tady jako nepadalo, no tak každá hledačka je prostě jiná. To je krása. Ach, třeba to bude jenom nějaký odpádek, no nebudeme předbíhat. No, vypadá to na nějaký zmeťour. Tady to je takovejhle, jo. Co to je? To je knoflík. Má to na sobě nějaké zdobení, ne? Nebo nápis, já to snad očistím. A hele, je to knoflíček s nápisem Reví. No jo, dělám tady krásnou detektor reví na tomhle políčku, to jo. Tak hele, pan Rukavice ukazuje, že jsem jednička a má pravdu, protože mi teďka tady padly takové krásné nálezy. Dokonce takováhle super svátostka, akorát že je zinková, takže je úplně sežraná. Pak 2 knoflíky a kus AB přesky, která bejvávala krásná, no ale teď mi tady pad 2 halířek. I na tomhle políčku se podařil. Vlastně to bude krásný stav, jo, ale trošku cvaklý, tentokrát 93, ale povedený teda, no, tak jo, aha, tady nějaký nažranej, nebo spíš zakrustělý, ale nevadí. Tady je nádherný, jdeme dál. Tak konečně se mi podařilo nějaký větší koleso, starší, ale vypadá to na mrtvoláče, no, já už jsem tam zahlíd tady ten erb. Což znamená jediné, bude to jednokrejcar 1816. Nicméně vypadá to hodně mrtvě, no, nevím, jestli to má cenu čistit, asi to ani nebudu pokoušet, no. Jo, tady vidět 1816 a ty větve, ale jinak nebude žádná sláva, nevadí, no, starší mince. Ještě něco kopneme. Tak co vám budu povídat soutožně, teď mi tady napadaly 3 další mince, asi krejcary, jeden teda určitě, ten je čitelný. 85, docela pěkný, pak nějaký knoflík nebo co. A teď tu byl snad povrcháč někde, jestli ho dopovrcháčujem. Kde to je? Já si musím prohodit ruce, takhle to neumím. A hele, mesen, haprstek, no tak to je potěšující nález. Náprstky já mám rád. Trošku zmáčklej, ale ten bude pěkně porovnat. No, tak pačka dobrá teda. Sice jsem jí odpadní nálezy, ale třeba tady ještě něco bude. Chvíli času mám. Žužo. Tak říkám vám, těm mincím se dneska fakt chce, jo. Další 4 kousky jsou na světě. Krásný deseťák, starší deseťák a pak nějaký jednokrejcery či co, no ale teď tady byl takový razantní signál, si říkám, to snad bude odpad, ale vyhodím tady nějaký megakoláč. Když mi samozřejmě napad stříbrňák, ale tím, že to je nějaká měďota. Nevím, jestli to bude 3 krejcer či co. To bude 3 krejcer 1812, ne, když tady má takový ten okruh. To je hustě, hahaha, hurá, tyjo, tak to je můj nejkrásnější 3 krejcer 1812, co jsem našel, protože oni bývají často úplně mrtví, no ta druhá strana asi bude trošku mrtvější, když taky tam něco bude.
tak to se mi líbí. Je docela zajímavost, že já jsem ten můj první tříkrejcar našel na tomhle poli, akorát, že tam tak o 500 metrů dál. No jo, tak to se povedlo. Ten si očistíme. Jo, tahle měděná placička mi teda udělala radost. To je krásný polní stav, si myslím. Vždycky to může být lepší, ale tohle to je super. Navíc fakt mi nepadl teďka, nevím kolik let, jo, fakt hrozně dlouho. Navíc co mi padly, tak to fakt byly samý mrtvoly. Tohle je můj nejlepší, takže hurá. A už teda bude asi konec hledačky, jo, protože nemám moc času, navíc je to tady úplně vyprahlý, jsem na nějaký Sahaře. Tak už asi půjdu domů pomalu, ještě dám nějaký ten signálek, 1, 2. No i v závěru se ukázaly drobáčky, krásný dvouhalířek a 10halíř 1915 nebo 16 možná tam je. Nic, ale takovej podivný signál, hrabu se v tom dohledávačkou. Když si myslím, že to je kůle normálně z pušky, to tady po mně jde nějaká moucha. Huš, moucha, huš. No ale je tam taková nějaká kulička rozstříbrna. Co to jako je? Je tady nějaký šutráček nebo co? Ty bláho, co to je? Tyjo, nemůže to být taková ta hlavice od toho klíčku k hodinkám? Já to ještě nikdy nenašel, ale už jsem to někde viděl. Ne, tak to má šutry všude. Když tady mohlo být to natahovátko pod tím, ne? To vypadá teda luxusně. To budu muset nějak kartáčkovat opatrně. Jestli to bude ten klíček. Nebo nějaká jiná ozdůbka. No každopádně pěkně, vypadá to na stříbro. Tak tady to máme a já teda myslím, že by to mohla být ta hlavice k tomu klíčku, ne? Doma si to ověřím na internetech. Vypadá to teda pěkně, takovýhle kamínky nebo co to je za sklíčka. Myslím, že tady bylo takový očko nahoře a dole byla taková ta tyčinka na to natahování. No. Jistý si úplně nejsem, klidně mi napište nějaký svý názory, ale myslím si, že to bude ten klíček. To je stříbrná záležitost, hurá! Takhle v závěru se dařilo, to se mi líbí. A já si teda možná dám ještě úplně poslední signál a pak už to zabalím. Krása. Nakonec to vyšlo. To jako rozlučkový signál padla ještě mince, je to dobrý, ale je to zase mrtvý drobák. Jak jinak, a to už bude úplně všechno, jo. A dneska teda fajn, bylo to takový dobrodružný na začátku, utíkal jsem před traktorem, ale utekl jsem docela na dobrý místo, jo. Tady to taky napadalo, drobáky, pak i ten velký tříkrejcar, teďka stříbrná věcička, takže já jsem spokojený. A se těším, až tady bude po bramborách a já to tady budu moc brázdit. Tohle to pole, docela to tady padá, no. Stříbro tady je, všechno tu je. Mějte se, zase příště. Čus.